Víte, jaký je důvod vašeho bytí? Japonci tomu říkají ikigai a každý na světě má ikigai. Je to tvůj důvod, proč ráno vstát z postele. Je to dokonalá rovnováha dovedností, znalostí a činností, které milujete, ve kterých jste dobří, za které můžete být placeni a které svět potřebuje. Ikigai test je nejkomplexnější kariérní a osobnostní online test. Za méně než 10 minut získáte svůj vlastní diagram Ikigai, který zahrnuje vaše poslání, vášeň, profesi a povolání. Potvrdíte si také svůj osobnostní typ a to, která zaměstnání vám profilují lépe. Kromě některých úkolů, které musíte zvládnout, abyste byli úspěšní, vám dokonce prozradíme nejlepší univerzity dostupné pro vaši kariéru. Ikigai test je dynamický a inteligentní. Vyvíjí se a přizpůsobuje se podle toho, jak v testu postupujete. Buďte upřímní a najděte svůj skutečný smysl života již dnes. Ikigai test.